Tenhle má takový jemný vyzvánění. Tenhle jo. Jinak do roku 2001 s hodně s takovým přejezdem tady byly SSR, ale bez závor tadyhle to bylo. Juuu. Tady bude stavět na zastávce. Kterou se z té zastávky právě rozjíždí. Jej! A to je ten nejzákeřnější jev, kdy závody můžou znovu spadnout dolů. Proto zákon o provozu na pozemních komunikacích jednoznačně zakazuje výjezd na přejezd v případech, kdy jsou závody spuštěné, ale také v případech, kdy se zvedají. A já jsem rád, že jsem to tady zachytil. Někteří lidé si pletou pojmy opakované spuštění závor a opakovaná výstraha. Prosím vás, lidi, pojem opakované spuštění závor je to, co jsme právě viděli. Pojem opakovaná výstraha je, když výstražníky zhasnou a po chvíli bez bliknutí bílé se opět rozblikají. To je aspoň podle mě opakovaná výstraha. Kdyby byl někdo znalejší, ať mi dá vědět v komentářích. To ještě jeden elefant, anebo to bude nákladní, by mohl být. Jo, už jede nákladní. Je, a jede ze stejné strany, vidíš to? To je opakovaná výstraha. Přátelé, teď byl jasně vidět ten rozdíl.
jet z prava. Ne. Dva elefanti za sebou. Záleží na tom, jestli se zase nerozbliká červená, víš? Záleží na tom, že když je kolejový obvod obsazený, tak se může zase rozblikat červená. Jo. Dobrý den. Jo.